Takže čau lidičky, já vás zdravím a dneska to bude informačka o MP Map V5 beta verze. Rozebereme si tady tak nějak, co tady chci, nový projekt bude. Ano, bude to vlastně zase editovaná MP mapa, akorát, že už jsem dnes už si rozmyslel, co tam budu chtít dělat a tak. Už tam mám zapsaný bahno, že tam budu dělat hodně věcí, co tam chci udělat. Tady vidíte nové věci, nová hala. Tady je další nová hala, tady je další nová hala, další tady pro přístřešek, pro stroje, tady tato hala nevím, to asi možná pak dám pryč, uvidím, co tady místo to použiju. Jinak jsem si sem dal nové sila, jinak jsem si tady udělal i vlastně tu trubku do toho, udělal jsem si na, aby to vypadalo pěkně, v silážních jámách. Tady jsem si dal pryč tyhle ty trubky z toho, to stejně nesouviselo s tím. Uvidíme, co tady s tím udělám. Tady jsem si udělal cestu, no celkově to tady rozšířím. A hlavní věc, co vám tady chci nejvíc ukázat, tak je, že už tady mám zapsané bahno, funguje. Další věc, co tady bude, tak uděláme reálné díry v silnicích. Já vám zkusím najít ten kousek, jak by to mohlo vypadat, tady jsem si to zkoušel. Takhle by to bylo a aby to nevypadalo blbě, tak bych to takhle zneviditelnil, aby jste jeli prostě a díra, jo, z ničeho nic. Ale samozřejmě to, že jsme vychytali do těch dír, bych to pořádně nasázel, za to stojí. A uvidíme, co tady všechno s tím udělám, co mě napadne. Takže to je reálné díry v silnicích. Takže si můžete těšit na silnicích, budou namístěny tyhle ty barely malý a vlastně to bude simulovat díry v silnicích. Takže se na to můžete hodně těšit, tohle to bude můj nový projekt, co tady budu na této mapě dělat. Tohle to bude moje hlavní věc, co tady budu v té mapě za tu dobu dělat. Už jsem to zkoušel, trvalo mi to hrozně dlouho, než jsem našel nějakou věc, co bych mohl použít, ale už to tady konečně mám. Takže to je tato věc, bahno tady vidíte, tady je zapsané. Pak tady udělám reálné bahno, ještě ho trošku zlepším a udělal jsem si ho tak, aby bylo neviditelný v podstatě. A když tím projedete, tak to vlastně vycákne to bahno. Takže uvidím pak, co tady mě pak ještě napadne. Co tady pak uděláme ještě. To se dozvíte až vlastně v nějaký další informace, co tady budu chtít dělat. Chtěl bych pak tady přidělat ty jámy a chtěl bych sem přidat prasata a poupravit tady zase trošku tady ukrav, bych to tady chtěl trošku zkrášlit a ať to tady za něco stojí a to tady vypadá pěkně a trošku bych to tady zvětšil, protože to tady je hrozně malý a tady bych udělal nějakou cestičku, ať se nemusím furt otáčet tady jak idiot. Tak, to je bylo. Pak mám další věci, budu tady připravovat na Season Mod, připravu mapu, už jsem si ji docela pročistil, na 90% je čistá, takže bude pak připraven na Season Mod, pak tady bych chtěl udělat, jiné výkupy bych tady chtěl pak udělat, asi výkupy, chtěl bych si sem pak zapsat ještě texturu hnoje, močky a prášku. Pak vyzkouším ten hop and strife, jestli funguje, jestli je v pohodě, pak bych to nějak vyřešil, to se pak poptám jak. No a to je asi tak nějak zatím všechno, co bych tady chtěl v té mapě udělat. Takže vám děkuji za pozornost, já jsem vám to tady zkoušel ukázat, co tady v mapě mám zatím hotový. Promiňte, že tak jsem to na to pospíchal, pokud chcete vědět o té mapě víc, chcete něco vědět, kdy vyjde a tak, tak mi pište v popisku videa, máte můj Facebook, takže tam mi napište, já budu jedině rád, pokud se vám video líbilo, sdílejte, lajkujte, komentujte a pokud chcete, aby ta mapa byla, už konečně v farmingu, tak dáme sem aspoň 30 lajků, pokud tady bude 30 lajků a 1000 zhlédnutí, tak vám bych ji představil ve farmingu, zatím jsem neudělal žádný video ve farmingu, takže pokud tady bude 1000 zhlédnutí a 30 lajků, tak vám udělám livestream z
farmingu, a což bych pak se nějak ozval, kdyby tak nějak byl ten stream, a to bych ještě domluvil. Pak tady ještě vyřeším ty sloupy, ty se mi nelíbí, dám je pryč, nějak trošku to poladím celkově. Optimalizuju mapu, protože jsem tady docela ulehčil, takže pak budu muset snížit megabajty, aby nebyla tak pro některý moc náročná nebo tak. Takže já se s vámi loučím, děkuji, že jste zhlédli toto video. Doufám, že se vám to líbilo, takže bych byl rád za lajky, za komenty, za sdílení, za odběr. A pokud máte víc, pokud chcete vědět víc informací, napište mi do popisku streamu, tam do streamu videa. Tam mám i na Facebooku můžete, i na fanpage, tam všechno se dozvíte, tam budu pak přidávat postupně fotky a tak. Takže já se s vámi loučím, děkuji, že jste koukali, a u příštího streamu nebo videa zatím, naschledanou.